Tak vítejte u druhého dílu ze hry Subnautica, kdy hrajeme Já ho zabil? Konečně! No a co v dnešním dílu mám v plánu? V dnešním dílu mám v plánu... Okej, tak tady to taky doproskoumáme. V dnešním díle mám v plánu jít za prdel Aurory k tamhle tomu ostrovu. A tam se můžeme vydat rovnou, takže jdeme k ostrovu. Já teda si ještě... Já vím, že u sebe nic nemám skoro, jo, ale bude se to docela hodit si vyprazdnit inventár. Na tom ostrově seženeme nějaký ty fragmenty, jo. Nějaký ten výzkum, musíme získat velkou místnost, která se nám bude hodit do naší, na naší baseku. Potom musíme sehnat taky věci, jako je třeba... květináš, do kterého si zasadíme takový bobule. No, tady už máme ten ostrov, jo. Je tam hromadu rostlin. Vidíte, tamhle jsou ty velký floutři. Já vám to rovnou ukážu, vidíte, tady je prostě hloubka. A kdybych tam plaval, tak já vám to tady ukazovat úplně nebudu. Já vám to ukážu v nějakým jiným díle samozřejmě, jo. Třeba až budeme mít Seamoth a... Takže tady doskáčeme, já tady ten ostrov znám, dejme tomu naspamět, nebo vím kudy přesně, takže tady to můžu, to, tady ten strom nejde, tady ten strom, cibulkový strom. Jo, já tady teda už, jako já tady někde v pozadí, třeba tady ten. Tady, jo, kuky to. A dává to víc vody, takže ono se to reálně vyplatí. Tak tady máme žravý košík, jo. Tohle jsou kytky, který reálně nepotřebuju, ale já si je prostě, já si je nějaký poberu, jo. Liška obří, ok, tak to není stejná kytka jak tamta. Jednoho dne, já jsem hrál Survival Time a mě napadlo si tady postavit baseku. Jak vidíte, modrá voda. Bylo to nádherná baseka, jo, fakt úžasná. No, tady samozřejmě nemáme teďka co dělat, já potřebuju tamhle. Tady jsou dvě observatoře, jo. Jedna je tamhle, druhá je tamhle a mezi něma tamhle je taková velká, jako, a dejme tomu jako větší báze. Ukládám hru, ok, tak. No, bohužel tady teďka ještě jakoby podle příběhu nemáme co dělat. Ok, tady je fragment stázové tušky, jo, stázová puška, vlastně je jenom zbraň, která není ani potřeba teďka reálně. Tady, ok, přepášku, tu bereme hnedka. Vlastně ta přepáška, ta je jedna z těch věcí, která se fakt bude hodit. Tady máme vodu, tady máme PDA, který asi memu, no, jako můžu ho vzít. Tady máme observatoř, jedna z dobrých místností. Tak no, máme tady observatoř. Můžeme vzít tady vnitřní záhon, jo, ten se bude docela hodit. A máme tady lucernovník, jo. To je ta rostlinka, kterou potřebujeme. Potřebujeme tady ty bubuly, no to jsou nejlepší věc na světě. To dává málo vody, ale prostě můžete toho sežrat, kolik chcete. Tady je palma vějířovitá. Ok. A tamhle, já se ještě teda, já jdu ještě tamhle, protože jdu dobrou kraby a ty krabíci mě totálně serou. Ok. Kompozitní květinář. Jo, tady je brambor. Čínský brambor, ten se nám bude hodit, dejme tomu. A sakra, ono začíná tma, no to mi ho vyndej. Mě zajímala, nevíte... Jo, to není. Aha. Za prvý, že voda svítí, tak ona není tma. Onom zalezlo slunko za tady tu planetu. Jo, taky si můžete všimnout. No, tady máme stazovou pušku. Myslím, že jo, tady ta zelená stěna. Zelenou zeďku potřebám, určitě. Otevří databox, ok, už tady na nás jde krab. Sportovní rukavice, ok, ok. Tak tady se dostaneme. Dobrý den. Krab je skýní, jo, to je tato svíně. Jo, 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 to říkám. Mrtko. Hele, hele. Tak, tady vezmeme PDAčko. Hele. Tak. Tady vezmeme baterii. Čínský brambor máme. Melon bramborový. Ale tady ten venkovní záhon se nám taky hodí. Jo, ten venkovní záhon je docela velký. Tady vezmeme teda tady tu více účelová místnost, jo. Tu se bereme. A to se nám bude velice hodit, jo. Na bioreaktor, na filtrační zařízení a takovýhle. Tady máme PDAčko a tady máme purpurovou destičku, kterou si nejdříve voskenu. A vyhodíme tady, dobře, tak můžu jí sebrat, jo. Ta se nám bude hodit na druhý ostrov, na takovou mimozemskou civilizaci, to tady byla. Uvidíte, byl vchod, byl zjištěn vchod do jeskyní. A když se dostaneme, tak tady jsou tyhle ty, já nevím jak se jmenou. Želá hoba, no, takže jelly shroom, to skenu.
když tady vezmeme tohle. Yoki Kassar. I said Kassar. Why do I have to record this anyway? Send the imperial detail. Tady odebereme tady tu chodbu, tady dáme více účelovou místnost. Tak a tady máme tady tu velkou místnost, kde můžeme rovnou začít s naší, já nevím, jak to bude, potřeba velký bejt, takže takhle. Tak a tady potřebujeme dát tady to. Já teďka potřebuju titánový ingot. Tak, plaveme zpátky. Vemu tady teda sůl. Zub, salkruf, yes. Se mě bude hodit, oni tady jich je víc. Tak se mi líbí. Ten budeme taky potřebovat na nějaký to kraftění. To vlastně on když takhle hry, že furt ta hraje si s toutou. S tím kovým šrotem, tak se mu roztrhají nebo urvou zuby. Zajímá jak to, já nevím jak teďka jsme na tom. These Altera ships. They run low on engine grease, they send an SOS, you offer to help, they don't pick up. Aurora, I'm out on the far side of the system. It's gonna take. Takže a tady můžeme dát tady ty rostliny, taky ty nejvíc debilní, jo. Osvětlení, ok. Takže potřebujeme nejdřív ještě tadyto, což je dva křemeny, takže čtyři, dva. Takže čtyři křemene máme vůbec, co vole. Dobře, tak si zaplaveme zjištěná radiace, ok, to je v hajzlu. Jo. Leva vinu, to je taky. Oh. Ok. Tak jenom jsme trošku dál. A jak slyšíte, radiační oblak. Já se teda ještě podívám na, ok, tady mám Seamoth, ten, z toho jsem nezískal vůbec nic. Potřebujeme antiradiační dva olova a dvě síťoviny. Takže můžeme si udělat rovnou antiradiační oblek, takže to uděláme takhle, tak. We just picked up a massive debris field at your location. I didn't know how bad, how many of you. Tak úplně strašidelná věc. Takže tady bereme tady to. Tady to byla fakt jakože mělčina, ale tady máme podmořský kůzak, takže bereme titán za free. Tady bude sůl, já nevím, proč beru všude tu sůl. Nebo víte co, já půjdu nejdřív sem, pak tam a pak tam. Ale teď už to ukončím, takže jo. Každopádně doufám, jestli se vám tady to bude líbilo, jestli ho zanechte like, zanechte odběr. Můžete mě sledovat na Instagramu z Denda potrošítko X, můžete něco napsat krásného do komentářů, jako třeba co můžeme v této sérii udělat a jo. Já se s vámi loučím a zatím čau.